Dámy a pánové, je doba plesů a tanečních zábav. S tím bývá spojená leckdy nezřízená konzumace alkoholu. Přitom si každý asi plně neuvědomuje následky s tím spojené. Jedna vlaštovka jaro nedělá. Jeden panáček také asi neublíží. Ale při větším množství velice zatěžujeme játra, která odbourávají až 95% alkoholu. A to nemluvím o odbourávání etylalkoholu za pomocí enzymu alkoholdehydrogenázy na acetaldehyd, který může za příznaky tzv. Kocoviny. Proces detoxikace zastavuje tvorbu cukru, glukózy, což může vést ke snížení hladiny cukru v krvi a třeba i bezvědomí. Alkohol je zákeřná potvora. Poškozuje srdce, játra, slinivku, žaludek a hlavně ten mozek. Když to shrneme, tak jedna promile způsobí lehkou euforii, uvolnění společenských zábran a mírně zpomaluje reakce. Do 2,5 promile už se jedná o středně těžkou podnapilost. Člověk je agresivnější a těžko ovládá svoje reakce. Nad 2,5 promile už se jedná o těžkou opilost, vrávorání, pády na zem a zvracení. Okolo 5 promile nastává smrt. Jak tedy správně pít? V prvé řadě zapíjejte alkohol vodou. Dbejte na přísun minerálů a cukru. A když bolí hlavička, pomůže lékárnička, v tomto případě Ibalgin. A moje rada na závěr, nechlastat. A nebo alespoň pijte s mírou. No nazdár, Mirku, kde seš? Ale já už začal, no, chybíš mi, no. Na alkohol venku z žvance radí moje ambulance.